12. května proběhl v Praze v prostorách staroměstské radnice salon s laureátem ceny Arnošta Lustiga panem Petrem Sýkorou. Laureátem ceny Arnošta Lustiga za rok 2014 se stal teprve 41-letý podnikatel, vizionář, filantrop a spoluzakladatel nadace Dobrý anděl a společnosti Papyrus, inženýr Petr Sýkora. Podnikatel, který se rozhodl jako úspěšný podnikatel obrátit se vlastně k utrpení jiných, k neštěstí, protože jak ví všichni, nebo jak ví většina asi diváků, tak Dobrý anděl je pomoc rodinám, kde někomu v té rodině, ať už rodičům nebo dětem bylo indikováno onkologické onemocnění, či je to vždycky rodina, která se otřese, která má mnoho starostí, a takhle se ten anděl vlastně rozvinul, a z tohoto hlediska Petr Sýkora podle názoru výboru ceny Arnošta Lustiga splňuje ta hrdinská kritéria, která se jindy viděla spíše ve válečném konfliktu. Cena Arnošta Lustiga je určena pro osobnosti, které se příkladně jako právě Arnošt Lustig zasloužily o rozvoj a udržení celospolečenských hodnot, jakými jsou zejména odvaha, statečnost, lidskost a spravedlnost. Jak probíhala volba letošního laureáta ceny Arnošta Lustiga? Tak probíhala tak jako každý rok. Jednotliví členové výboru poslali písemně na své návrhy. Všichni jsme si je prostudovali a poté jsme se sešli na společném jednání, kde jsme to probírali všechno a dospěli jsme k jednoznačnému závěru a vybrali jsme tedy podle nás toho správného kandidáta. Arnošt Lustig byl prozaik, scénárista a autor proz s židovskou tématikou. Byl také dlouholetým členem Česko-izraelské smíšené obchodní komory, která po jeho smrti v roce 2011 udílení této ceny založila. Cena Arnošta Lustiga, jak se už ukazuje, dneska je zavedená národní cena, která má za svůj cíl oceňovat soudobé hrdiny. Její principy stojí na, nebo její principy jsou čtyři, nazývají se odvaha, statečnost, lidskost a spravedlnost, odvaha něco učinit, statečnost trpět následky toho, co jsem učinil, lidskost a spravedlnost proto, aby to byly činy pozitivní pro ostatní a ne negativní. Jmenuje se to po Arnoštu, tato cena se jmenuje po Arnoštu Lustigovi, který byl člověk s bohatým, pestrým životem, byl to tedy spisovatel, to je jako jeho profese, jeho hlavní povolání, ale právě proto, že nebyl jenom spisovatelem, ale podle našeho názoru zosobňoval tyto vlastnosti, a celý svůj život je vlastně se všemi svými vadami, jako všichni lidé svoje vady mají, tak nicméně tyto vlastnosti stále více pro nás stělesňoval, protože jsme se rozhodli cenu založit, pojmenovat ji po něm a dát jí do vínku vlastně ty nejvyšší morálně volní vlastnosti, které může člověk prokázat. Když jste mi, pane profesore, volal, tak jsem se trochu polekal. Nadace Dobrý anděl má základy u našich slovenských sousedů. Proč jste se rozhodl zrovna pro tuto nadaci a toto zaměření? Protože jsme cítili, že rodiny s dětmi, kde buď táta, maminka nebo některé z dětí onemocní onkologickým onemocněním, v téhle situaci opravdu potřebují pomoc. A protože jsem jako podnikatel pochopil, že ten model, který vymysleli Slováci, pár let před námi opravdu funguje a je užitečný. Já si myslím, že je to překrásné to, co dělá, že to je krásný člověk a že takových lidí by bylo potřeba mít tady u nás co nejvíce. Emocí člověk cítí asi několik. A radost, taky pocit, že jsem to převzal za velkou spoustu lidí, kteří Dobrého anděla buď pomáhali vybudovat, anebo se do něj jako Dobří andělé zapojili. A taky závazek. A jak už jsem zmínil, kdyby mi bylo o pár desítek let více, tak bych to možná přijal s trochu větší lehkostí. Takže je to závazek pracovat dál. Slavnostní předání ceny Arnošta Lustiga proběhne 14. května 2015. Ze staroměstské radnice pro regionální televizi CZ Klára Bursíková.